Jako spoluautor se podílel na několika muzikálech Čachtická paní Edith, Vrabčák z předměstí, D.J.K.T., Plzeň, a Borgia, Národní divadlo. Jako hráč na klavír byl členem několika kapel. Bosánova, Bluesberry I, dnes je členem skupiny Wooden 6. Je autorem textů pro řadu populárních zpěvaček např. Hana Zagorová, Marta Kubišová, Leona Machálková.